tempo by měl udávat Jana Schneider z Bomažlu s číslem 230, který už je jasně na čele po prvních 100 metrech. A to tempo je opravdu velmi zajímavé. Uvidíme. Zdají. Dem, kluci, dem! Jestli jsem slyšel dobře pokyn Petra Novotného. Schneider musil parát. Gregor má takové podaří v tuto chvíli. Píhají do třetího okruhu. Pojď, Honzo, ještě pojď! Jan Schneider právě teď přenechává první pozici pro Filipa Schneidera. Dan musel na druhém místě. Pojď Filipe, pojď! Pojď Dane za ním, pojď! Na třetí místě. Filip Schneider a Dan musel poslední odstupka. Václav Karáv postupuje. Pojď Filipe, pojď tady, pojď! Takže Schneider. Pojď Dane za ním, pojď! Gregor Macha. Poslední stovka, tak to pozdíme, kůka za rezervu, musel neslouchá. Teď útočí se za těch pozic a zvítězí v tomto běhu před Filipem Schneiderem. Pojď, Dane, pojď! A musím se dole.